Už vám to slibuju jako dlouho, jo, už je to měsíc. Co jsem udělala takový video, jako, nebo myslím si, že je to měsíc. Potom, co jsem udělala takový jedno video, že za 100 odběrů se odhalím. Vím, už na to čekáte strašně dlouho, už mám dokonce 200, skoro 300. A mě napadlo, že docela 100 je málo, že 100 má skoro každý, jo. Tak mě napadlo, že za 1000 odběratelů budu natáčet s kamerou, nebo prostě často s kamerou a budu víc natáčet a tak. A prostě to úplně celý buglo. A budu natáčet s kamerou a tak a jdeme si kouknout společně, co mám tady. Já nevím absolutně, co. Něco divného, já jako nevím, co to je. Nějaká věc, vám ukážu, jak to vypadá na mém petovi. To teď dám. Jo, on má takovýhle divný pláštík. Čekejte, já si teda na něj mýho Capricorna. No, vypadá to docela hezky. Tak mi napište, jestli si to mám tam nechat, nebo ne. A omlouvám se, já mám extrémní rýmu, ale jakože extrémní, ale tak. Mě už nebaví ten update, jakože adopt me, mě už to nebaví ten update. Všecko, čau.